Máš tady vzadu! Komu vlastně fandíte? Jsme univerzáli. Si musíte vybrat aspoň jeden tým. Každý hráč, ale! Dostáhneme to do strany. Jsi bohemkár? Dobře, Jardo, výborně! Jonáši, jdi dopředu, co tak děláš teď, koho máš? Jonáši, tamhle je tvůj kluk, tamhle! Tamhle je tvůj kluk, ten taký! My chceme gol! My chceme gol! My chceme gol! Posuň! My taky! Peťo menší! Peťo, trošku menší! Dobrý to bylo! Jo! Sparta! Jednak byl volnej. Jednak přibazuj. Ale to se tady neříká. Dáme kůle, dáme! Otočíme to, jdeme! Dáme kůle, dáme! Dáme kůle, dáme! To je? Tomáši? Jaďo! Tome, to byl rok! Já, ty vole, tam nechaj odehrát půl zjistě. No tak víc, co tam zemlou hrylo, bej. To nemusí být tak vidět. No už sluníčko začíná si udělat. Petře, Petře!
Dopředu, hejte se dopředu. Vrátíte se na tě, hejte. Teď, odpoukni se. Prostor! Uvolníme se, pojďte! Yeah.
Sparta, Slavie! Sparta, Slavie! Za váma je kluci Jardo! Poďáro, pojď! Zabal to! Hezky Jardo! To přijde. To přijde, už je to lepší. Ač je Brandis. To víš, ten přehled, ten získáš léty jako táta. Já to se mi jde. Oli, a otoč se na hru. Couvej ještě. Couvej, ať máš náskok. Tak. A teď nabíjej.
Jedeme pro víc, jedeme pro víc. Sám, Jaro, sám, sám. Zvedni hlavu, zvedni hlavu. Dobře, máme balón. Pískej, konec! Pískej, konec! Patnáct vteřin, 20 vteřin. Hezký gol má! Olí, zpátky! Zpátky bude konec! Vydržíme ještě, pojďme! Otrčíme! Olí, zpátky bude konec! Je hráči, nebo hráče. Pojď, hraj, Oli, hraj!